Čus nerdi, vítám vás všechny u nového videa. No a dneska tady máme po mega dlouhý době konečně nějaký videjko. Pro vás to za tak dlouhá doba není, nějak 5 nebo 6 dnů, ale pro mě už jsou to asi 2 týdny, co jsem nenatočil žádný video, takže moc mě to mrzí. Prostě vás vítám u nového videa. No a v dnešním videu se podíváme na novou sérii, kterou chci teďka tady začít, a ta je Nerd Mix. Tady v té sérii půjde o to, že každý jeden díl se najdu na internetu různý témata, co se staly za poslední dobu v různých filmech, nebo jako nějaký novinky o různých filmech, které mají být v kinech, nebo které teprve se budou dělat. A vždycky bych chtěl třeba jednou za týden tady tu sérii udělat a v každém díle bychom si ty témata rozebrali. Takže je to něco podobného, jako má youtuber Toren novinkový mix, takže on to něco dělá vlastně jako podobného, ale já jsem si řekl, že jako všechny autorský práva prostě patří jemu, takže pokud byste se na ně chtěli podívat, budete ho mít dole v popisku videa a nebo tady nahoře v kartě. Takže určitě se běžte podívat. A jak říkám, tady ta série chci, aby vycházela aspoň jednou do týdne, kde si vždycky zopakujeme všechny novinky, které se za ten týden staly. No a musím říct, že jako těch novinek za poslední 2 nebo 3 týdny je jako hromada. Takže se pohodlně usaďte, vezměte si něco dobrýho k jídlu, dobrýho pití, abyste si maximálně užili tady to video. Pokud jsem ještě nedali odběr, tak byste to měli napravit, jakože se blížíme ke 100 odběratelům, což bych vám taky chtěl strašně moc poděkovat, jste úžasní. No a určitě byste mi měli dát i follow na Instagram, který budete mít taktéž dole v popisku videa. No a jdeme na to. Začal bych asi takovou tou nejlepší zprávičkou, kterou tady v tom videu uslyšíte, a ta se bude týkat Marvelu, přibližně se bude týkat Spider-Man No Way Home. No a konečně bychom se měli dočkat druhého traileru, druhého oficiálního traileru, už by to neměl být teaser, ale měl by to být plnohodnotný trailer, takže já jsem na to strašně zvědavý a jako už bylo spoustu teorií o tom, kdyby ten trailer mohl být, jakože zítra, za týden nebo za 2 dny, ale nic se z toho nenaplnilo, až teďka přišla taková zpráva, že je nejvíc pravděpodobná, a ta je ta, že trailer dostaneme 12. listopadu roku 2021, což je za chvilku. Nevím, kdy tady to video přesně vychází, ale mělo by to být za chvilku, ale ještě možná si řeknete, jako kvůli čemu nebo proč ten trailer bude právě 12. Dávalo by to smysl, jakož roku 2018, 12. listopadu, umřel náš milovaný scénárista a spoluzakladatel Marvelu Stan Lee. A k tomu ještě i to, že Stan Lee byl jako druhej zakladatel postavy Spider-Man, takže bylo by celkem pěkný, kdyby jako na poctu jeho smrti vypustili ten druhý trailer, jakožto třetí finálový trailer nebo třetí finálový film s Tomem Hollandem, jako v roli Spider-Mana, takže bylo by to jako hustý a já osobně si myslím, že to fakt tak bude, jelikož Eternals v době, kdy tady to video vyšlo, tak už premiéru měli, mluvilo se o tom, že ten trailer vyjde jako v té době premiéry, ale to se prostě nestalo, takže si myslím, že to vyjde na toho 12. listopadu jako na počest smrti Stana Leeho, jelikož musím říct, že Stan Lee mi chybí do dneška, jelikož jeho kamera ve všech Marvel filmech byly jako top, takže můžete když tak do komentářů napsat, co si o tom myslíte. Já si myslím, že to je velmi pravděpodobný a že se to nejspíš i tak stane, protože jako vemte si, hele, Spider-Man No Way Home už je skoro za dveřmi a druhý ještě trailer nemáme, takže by to bylo celkem pěkný, kdyby nám to třeba dokonce jako, nevím, třeba do 20. listopadu už konečně dali, jelikož Spider-Man No Way Home vyjde 17. prosince, což už fakt je za chvilku. Teďka se vrhneme na další zprávičku a to bude ještě s Marvelem, ale už to nebude Spider-Man, ale podíváme se na trailer, který vyšel před pár dnama na nový Marvel film Morbius, což by mělo být něco podobného, jako měl solovku Venom, tak tady ten Morbius by ho měl stvárnit Jared Leto, který jsme mohli vidět třeba ve Suicide Squad z roku 2017, stvárnil Jokera, a myslím si, že už jenom podle toho traileru musím říct, že jako bude to nejspíš trošku horor, ale myslím si, že tam bude třeba jako stejný vtipný nebo stejný akce, jako byly ve Venomovi. Takže, hele, jako já teďka vám sem hodím nějakou scénku z toho traileru, jelikož fakt to vypadá skvěle a ten trailer nám ještě k tomu potvrzuje nějaký další složky, co se týče jako multiverza, kterýho se dočkáme v MCU. Ukazuje tam i fotku Spider-Mana, který jako byl Tobey Maguire, takže tam ukazuje jako nějaký fotky, potom jsme tam mohli vidět i Vulturea ze Spider-Man Homecoming, jakože se tam s ním bavil v tom traileru Morbius, a jako fakt je toho spoustu, takže podívejte se na něj. Přestal jsem umírat a značně jsem ožil. Vyšlo to? Ne, tak docela. Jsem mnohem silnější a rychlejší. Mám i něco jako netopíří radar.
Jenže co bude dál? Můžete ještě tak do komentářů napsat, co o tom říkáte, jelikož já osobně se na to strašně těším. Myslím si, že by to mohlo být něco na stejný styl jako Venom, jelikož v tom traileru byla i jedna taková vtipná zmínka o tom Venomovi, takže u toho jsem se fakt zasmál. Já osobně si myslím, že ten film by nemusel být vůbec špatný a strašně jsem na to zvědavý, takže jako nevím ještě přesně to datum, ale tohle bude mazec. Jdeme na další zprávičku a to bude taková trošku rychlejší a furt je to ohledně Marvelu, protože těch jako novinek o Marvelu je strašně moc, hlavně o Spider-Manovi, ale to si necháme do nějakých dalších videí, takže teďka se podíváme na zprávičku, která se týká filmu Eternals, o kterém už jsem mluvil, a tady ten film vlastně by mělo být něco jako Strážci galaxie, ale Strážci vesmíru, něco takového. Máme tam navíc ještě k tomu jako hvězdný obsazení, je tam Angelina Jolie, je tam Kit Harington, je tam Salma Hayek, takže jako to obsazení je tam fakt úžasný a říkám si, že by to mohlo být skvělý, jelikož v době, kdy tady to video vychází, tak už v tom premiéru mělo mít, takže nevím, jestli to tak bylo, jestli se to náhodou neposunulo, ale v Americe už ta premiéra byla a první reakce na to, první recenze nejsou vůbec dobrý, můžete si všimnout podle tady těch fotek, že to fakt není dobrý a spoustu lidí říká, že to je nejhorší film jako od MCU. Já jsem celkově zvědavý jako proč, protože podle těch trailerů, který vznikly, tak jsem si říkal, že to by mohlo být celkem zajímavý, že by to jako mohlo jako odkryt nějaký nový tajnosti, které jsme o MCU nevěděli a možná jsme mohli zjistit něco nového. Takže jako nevím, proč by to měl být nejhorší film jako MCU, protože já osobně mám nějaký jiný favority na této pozici, ale říkám si dobře, hele, možná to špatný je, ale jsem zvědavý, protože já se na to chci kouknout do kina a když tak vám potom udělám recenzi, protože fakt jako podle těch trailerů nevím, proč se to všem nelíbí. Teďka se vrhneme na další zprávu a ta už nebude, co se týče Marvelu, ale podíváme se na další film, ale tentokrát animovaný film od studia Disney a Pixar a měli bychom na začátku příštího roku dostat solovej film o Buzzi Raketákovi, který jsme mohli vidět v Toy Story ve všech třech dílech. Byl tam jako taková druhá vedlejší nebo druhá hlavní postava, takže já osobně jsem zvědavý, jak chtějí, aby vypadal ten film jako o Buzzi Raketákovi, protože neumím si to prostě představit. Říkám si jako ano, možná by to bylo celkem zajímavý, kdyby prostě vytvořil nějaký originální příběh toho Buzz Rakeťáka, kdyby tam jako vytvořili úplně nový postavy, něco, co my neznáme, ale musím ještě říct, jelikož na to jsem zapomněl, ten film by neměl nějak navazovat, nebo ta postava by neměla být ta stejná, která byla v Toy Story, ale ta hračka z Toy Story by měla být vytvořena podle tady toho kosmonauta, takže já vím, je v tom celkem zmatek, ale snad se chápeme, takže já osobně jsem na to hodně zvědavý, můžete když tak do komentářů napsat, co si o tom myslíte vy, jelikož jako solovka Buzze Raketáka by nemusela být vůbec špatná, takže jako celkově jsem zvědavý na filmy, které teďka dostaneme od Disney nebo Pixaru, jelikož za mě už ty nejlepší léta, nejlepší filmy už mají za sebou a teďka budou možná dělat nějaký spin-offy, prostě něco takového, nějaký remakey, takže já osobně jsem zvědavý, kam se jako teďka v blížší době Disney a Pixar posune. No a jako taková bonusová zpráva nakonec tohohle videa bych vám chtěl poděkovat za obrovský ohlasy, který jste na tom kanále dali, jelikož ještě asi tak před týdnem jsem měl 50 odběratelů a v tenhle moment, když se na to jak kouknu, tak mám 92, což je jako masakr, takže moc krát vám všem děkuju, že jste takhle vyhypovali tady ten kanál a ty zhlédnutí jsou taky úžasný. Na videu, kde jsme reagovali na podtitulkovou scénu Venoma 2, jste dali neuvěřitelných 2100 zhlédnutí, což je jako masakr, takže nečekal jsem, že něco takového vůbec překonáme na tady tom kanále, takže moc krát vám všem děkuju, fakt jako jste úžasný a jde vidět, že vás ty videa baví, takže v tom chci pokračovat, chci to pro vás natáčet dál a v blížší době po Vánocích přijde nový upgrade a jako můžu vám trošku napovědět, že to bude mít co dělat s tímhle. Takže určitě tady pro vás plánuju spoustu videí a pokud ještě nemáte odběr, tak byste to měli napravit. Takže určitě odběr dejte a zaklikněte zvoneček, když u toho budete, jelikož chci, aby tady videa vycházela ob den, takže třeba v pondělí video vyjde, v úterý ne a ve středu ano. Takže chci, aby ob jeden den videa vycházela. No a videa budou Spider-Man No Way Home teorie, tady ten nerd mix, reakce na trailery, prostě a mám přichystaných ještě spoustu nových sérií, takže určitě ten odběr dejte. Bylo by fajn, kdybyste mi těch 100 odběratelů dali do konce
tohle roku, jelikož fakt už toho nezbývá moc a byl bych strašně rád, kdybychom to stihli. Takže moc vám všem děkuju. A když už u toho budete, byste mi měli dát follow na Instagram, jelikož tam říkám o všech novinkách, o všech videích, které kdy vyjdou, takže určitě se tam ještě podívat, vždycky tam na to upozorním a určitě mi dejte follow. Takže jo, já si myslím, že pro tento video by to mohlo stačit. Já teda doufám, že vám tento video líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte like a pokud ještě teda nemáte odběr, tak to napravte. No a již brzy, nebo víte co, ještě ne, ještě jedna věc. I když se blížíme ke 100 odběratelům, tak jsem si všiml, že ještě skoro více jak 80% lidí, kteří se kouká na moje videa, tak tu odběr nemají. Takže byste to měli napravit, pokud jste jeden z nich, jelikož mi to fakt extrémně pomůže a jde vidět, že vás ty videa fakt baví a že se na ně koukat chcete. Takže prosím, ten odběr dejte, aby vám už nic neuniklo. Takže bylo by to fajn, ale teďka už je to vážně pro tady to video všechno. Takže moc vám všem děkuju. No a již brzy se uvidíme u dalšího videa, který bude snad nadupaný jako tohle. Takže se na vás budu těšit příště, mějte se krásně. Čau.